Stále Natálie Mlíková dává krásný gól, Česko vede 4-1. Hymlárová a Česko může slavit historický bronz. Krejčí, Červenka. Rychlá přihrávka a je to hat-trick ještě! 8-4 David Pastrňák. Tomáš Hertl má 3 asistence ve třetí třetině. Všechny na góly Davida Pastrňáka. A česká střídačka už se raduje, protože ten nejdelší půst v historii našeho hokeje právě končí. Po 10 letech znovu na finském území to bude bronzová odměna pro český tým. Utkání o bronz, jedno vhazování v úplném závěru. Černá dekáda je u konce. Po 10 letech má český tým medaili ze světového šampionátu po vítězství 8-4 nad Američany v souboji o 3. místo. Ani nechci nic říkat, ať si to fakt užijou, to je super. No a pokud pomineme tu zlatou éru z přelomu tisíciletí, tak toho roku 2009, kdy debitoval na světovém šampionátu, je to právě Roman Červenka, který je, pokud je o medaile, nejúspěšnějším českým hokejistou. A teď radost s celým týmem, něco, na co jsme čekali 10 let. A znovu se to stalo na šampionátu ve Finsku. Znovu Clark. A je to 1-0. A český tým ve středním pásmu zkouší zastavit další kanadskou lavinu. Měchorac s tím má velké problémy a je to 2-0. Wright se připomněl parádním backendem. Kanadský kapitán zvyšuje náskok. Nevedla do šance. Šapovaliv ale může hrát. A tady je Šale, jeho stratička. A ještě tam je Kulich, gól! Meč byl úplně bez kontaktu s Kotoučem, potom přišla po dlouhé době tahle akce. No pozor, aby tam u mantinelu, ale vyplatilo se a před brankou je tam gól! Je vyrovnáno a je to Jakub Kos, který využil Hamarova nahození. Tomáš Hamara má první bod a Jakub Kos druhý gól v turnaji a Česko srovnává finále. Naprosto stichla hala v Halifaxu, protože během krátké chvíle český tým dvakrát skóroval. Ohromný důraz kolem mantinelu, tam český tým teď zahrál skvěle tím, že neumožnil vyhodit puk, nepovedlo se tady to backendové vyhození. Pak šťastný odraz puku, kdy Kos tečoval do nohy jednoho z Kanaďanů, puk, který byl nahozený od Tomáše Hamary a Milič tam už nedosáhl tou levou nohou. Šalé, Eduard Šalé se vydává na cestu slávy. Eduard Šalé před brankou je Kulich, ještě doráží Šapovaliv, ale Milič to všechno vyřešil. Obrovská šance českého týmu v závěru základní hrací doby. A rozjíždí se také Kulich. Jiří Kulich dostává přihrávku, ale Kotouč mu odskakuje od Čepele. A na druhou stranu teď dva Kanaďané, kritická situace. Joshua Roy. Roy před brankou, je to gól. Kanada vítězí gólem Dylana Guntra v prodloužení. No a teď je jejich první kombinace v našem útočném pásmu a další nebezpečí a první gól ze druhé střely, který dává kdo jiný než Lara Štalderová. Tereza Vanišová dobře se proháčkovala a je to vyrovnáno. Křížová dokončila akci a tohle je velmi důležitá a rychlá odpověď na gól Lary Štalderové. Znovu Aneta Tejralová. Lásková přišla ze střídačky a další hokejistky teď odjíždějí, aby byly čerstvé. Tohle se dělá ve druhé třetině, ale český tým má takový tlak, že si to může dovolit i teď. Další šance a gól. Pejzlová zvyšuje. Česko vede 2-1. Michaela Pejzlová, ten obrovský nápor nakonec zakončila. Tereza Sadilová může spokojeně zatleskat. Pejšová. Teď se musela vyhýbat Škodové a obrovská šance a gól. Lucová vyrovnává na 2-2 po obrovské chybě v naší obraně, kdy si Blanka Škodová nerozuměla se spoluhráčkou a nebyla včas na pozici. Hezky se vyhnula soupeřce a je to gól, který dává Denisa Křížová. Mlínková zkusí trefit prázdnou bránu, ale Kotouč zastavila ve středním pásmu švýcarská obrana.
A je to znovu Límanová v naší třetině. Pejšová bude u kotouče první, 30 sekund do konce. A puk prochází znovu přes modrou. Výborná práce naší pětice na oslabení a další kotouč, za kterým do konce může jít Hymlárová. Dostane se k němu Klára Hymlárová v útočném pásmu, 15 sekund před koncem. Žádné riskantní toulky po útočné třetině. Klára to zaparkovala u mantinelu a tam bude chtít jako Lukáš Krpálek dokončit držení. Dokončit držení, které přinese českému ženskému hokeji bronzové medaile. Obhajoba se podařila a bronz dostane v českém ženském hokeji sestřičku. Po loňském vítězství nad Švýcarskami v utkání o třetí místo se totéž povedlo v dramatické koncovce dnešního utkání v kanadském Bramptonu. A další nebezpečí a je to 4-2. Olala, tak to je špatně, to je špatně. Česká obrana teď dvakrát úplně rozebraná. Je to ku štěstí. Hlasila se dostala až před Vondraše a dává 5. gól. Výborně, český tým a teď se tam nabízí Becher do sola. Je to v pořádku, Becher proti a dává gól! Při vlastním oslabení Ondřej Becher. Obratně zpracoval Štanclovu přihrávku a 55 sekund před koncem druhé třetiny ještě dává českému týmu naději v utkání o bronz. Kde Dominik Rimon neproměnil. Proti Švýcarsku 1 přesilovka a gól. Takže 100%. Kulichovka, gól! Další Kulichovka vyletěla z pravé strany a zase bleskově využitá početní převaha. A tohle už je kontakt ve skore. A znovu Hamara s Melovským. Ne, tak bude to Melovský, který si připíše asistenci určitě. Čekal na tu ulici, až se mu vytvoří a Kulich zůstával stát na stejném místě. Becher a Kulich teď kombinují v našem pravém útočném rohu. Hamara, trošku zvláštní přihrávka, ale prošla. Tady je Kulich, je ostřela, ještě tam. Gól! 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 Je vyrovnáno. Minutu a 56 sekund před koncem. Česko srovnává skóre. V Česku, jaký náboj se dnes bude na počest dvougólového střelce podávat. Ondřej Becher zvládl tu těžkou dorážku a druhou brankou v turnaji srovnává na 5-5. Ještě není vyhráno, ale vyrovnáno ano. Kulich po vyhraném vazování. Gól! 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 Další puk je teď ve finské bráně a Česko otáčí skóre. To je neuvěřitelné! Šťastná rána od modré, kdo jí tečoval a jak vůbec prošla do brány, ale to všechno až po oslavách. Tomáš Hamara, to byl, který po vyhraném buli Ondřeje Bechera vystřelil. Kulich má asistenci a prošlo to čistě. Tomáš Hamara je hrdinou tohoto okamžiku a Česko otáčí na 6-5. Kuba Štancl stál ve výhledu brankáře a přes něj on vůbec nevěděl a Tomáš Hamara, který tam poslal okamžitě po té přihrávce ten puk, tak zaskočil celou finskou střídačku, včetně brankáře, protože všichni hledali, kde je Kotouč a on byl v bráně. Chvilku Kotouč pod kontrolou, Šapovaliv. Šapovaliv posílá puk do středního pásma, to bude v aktuální situaci stačit, ale stále ještě dost času, obrovská chyba, gól! Gól! Dominik Rimon, 7-5. Je rozhodnuto. V krátké chvíle další kousek do finské branky, přestože finský obránce měl puk pod kontrolou, snažil se rychle se otočit k mantinelu, tak Rimon byl neústupný, odhodlaný napadat obránce do poslední chvíle, ten to hodně podcenil a najednou vedení o 2 branky. Tady je to pro Finy šok. 3 góly za 48 sekund. Utkání o třetí místo. Finové pokračují s prázdnou bránou. Becher, hotovo, vyřízeno. Ondřej Becher, hat-trick. A Česko vede 8-5. Vším Jiří Kulich, který
Nejen, že 2 góly dal, ale v těch důležitých momentech prodloužení dokázal vystřelit. Tomu se přidávali další hráči a věřili tomu, že tahle situace se zvládnout dá a nakonec ji také zvládli. Nevídaná závěrečná smršť a zasloužená radost. Teď už je to stvrzeno i časově. Česko má znovu bronz z mistrovství světa juniorů po fantastickém obratu proti Finsku. Spielerin Nummer 4 der USA, Ellie de Matos, 2 Strafminuten für Spielverzögerung, Zeit 38:22. Zwei Spielminuten im dritten Drittel. Hájek, Kundrátek, dává pas. Na brankoviště a teď se tam dostal Kubalík, ještě poslední. Jo! Jsme mistři světa! Jo! Jsme mistři světa! David Kempf dojel nehozený puk, 19 sekund před koncem. Česko vede 2-0. Puk je na naší straně, Krejčík ho dojíždí a chce ho udržet u mantinelu. Ambil ještě zkouší štěstí, ale už se nestane nic. Česko má 13. zlato. 13. zlato a má ho doma. Tohle to jsme potřebovali, Roberto. Dlouhé čekání na 13. titul mistrů světa končí. Dnes to národní tým dokázal. Felcman. Jecho. Jiříček. Jecho. Předávka na Štanca, ten pálí a tohle je střelec turnaje. Štancl a jeho gólový kancel, podívejte se na to, 7. branka a Česko vede 1-0, čas 3:47. Náramně na přední tyč nahoru, tentokrát ne zápěstím, ale golfem, kterým to tam napálil, absolutně bez reakce švédský brankář. Ta reakce přišla, až když byl jeho puk za zády. Ale teď už hraje švédský centr Eriksson, jenomže chyba a gól! Česko vede 2-1 a byl to Eduard Čalé, který využil zaváhání a dává svůj 6. gól na tomto turnaji. Tak máme 2 skvělé střelce. Na Jakuba Štancla navazuje Eduard Čalé. Neuvěřitelná chyba na švédské straně, ale také skvělé zakončení Edy Šalého po té přihrávce, která šla tou švédskou obranou. Puk napálí až do té horní síťky. Tady zamíchání s kotoučem a puk, který jde na modrou čáru a tady se podívejme na to zakončení. Puk se nabalil na čepel a při tom klouzání na té čepeli šel úplně přímo nahoru. Valberg. Ungersorum. A je to gól. Vypadá to, že Valberg tečoval těsně před Hrabalem. Má v zásobě ještě jeden důležitý gól. Má! Štancl skóruje a Česko v nájezdech vede. Prudká rána. Předtím taková klasická míchačka a potom mu to poslal k tyči. Hodně se tlačil do backhandu, ale potom to rychle otočil a ta rána, ta byla naprosto přesná. Ve druhé sérii to bude souboj 2 nejproduktivnějších hráčů, protože se rozjíždí švédský kapitán Axel Sandin Pelika. A udělal to bravurně. Ští se Otto Stenberg. Dává gól.
Teď obrovský tlak na střelce, který pojede. Musí dát. Trefil mezi betony. A kdo jiný? Rychlé zakončení. No a odpovědnost si bere na svou hokejku kapitán Eduard Čalé. Je to gól! Čalé to zvládl! Procpal ten puk mezi betony a vyrovnává na 2-2. Výtečná volba. Eda Čalé to utáhnul. Celé procpal ten puk, byla ta mezírka. Dokázal Čepelí protlačit ten puk, který proskákal za švédského brankáře. Otto Stenberg si zopakuje nájezd proti Hrabalovi. Sička teď pomohla české straně. A Eduard Čalé se rozhodl, že to opravdu vezme do svých rukou. 14. sérii zakončí český kapitán. Eduard Čalé je znovu bronzový a s ním celý český juniorský tým. Neuvěřitelná série, která trvala neskutečně dlouho. Ohromná radost, jedna na ledě, druhá na střídačce, protože trenéři tam na sebe naskákali. Jeho předchůdce na ledě dostřídá. Teď hraje Stenberg. Stále Ivar Stenberg. A je to 3-0. To byla rána. Saša Bumedin vymetl růžek Oršulákovi brány a v čase 43-47 měl chviličku možnost dorážet. Znovu Sikora. Utekla minuta a český tým se stále drží v útočném pásmu. Přihrávka na Fibigra. Z druhé strany Jiříček, gól! Tak naděje žije. Adam Jiříček ji vykřesal touhle ránou, která připomněla jeho bráchu Davida. A jeho gól v poslední minutě semifinále. Znovu Salín a ještě jednou Fibigr. Nakonec tam přijel Adam Jiříček, bere si Kotouč. Jiříček před brankou, tam je znovu Poletín. Tak to je závěr. Fibigr, 25 sekund do konce. Kuběsova střela. Gól! Gól! Neskutečný tlak dokázal ta šestice vytvořit a nakonec Kubě se dokázal propálit. Harem tam v bráně. Žlutá nebesa. Poletín zastavuje Kotouč, ale Švédové vyhazují a bohužel tam padá Kuběsa a tohle už Švédové dovedou do vítězného finále. V Göteborgu, ale to už se dnes nepovede. Švédsko získává svůj 3. titul mistra světa v kategorii do 20 let a český výkon dostává stříbrný punc po prohraném finále. Get into the neutral zone. It's another thing if you can get the entry. Now a break. Czechia leading the way. Jindřichková scores! Czechia opens the scoring. Now there's so much focus and emphasis on it. Angling, it can be everything. How about picking an open corner? I've really liked Lindgren's game over the course of this tournament. Just that Pankova drives into the backhand, scores! Now some time. Final seconds of Czechia's power play. A high shot, save made. The puck's loose here. Czechia, a chance! Oh, and it's a clear goal for Czechia. Bronze is on the line. Here we go. Off the face-off, straight shot, and it trickles up high. Oh, wait, no goal! Sweden's hearts will break as Czechia's in pure elation. They hold on when they had to. Czechia are back-to-back bronze medalists.
No teď Katolický. Katolický výborně napadal od té chvíle. A teď střela, která zaklepala na tyčku, ještě dorážka Olivera Šichtaře. V těchto juniorských šampionátech brankáři čím dál tím vyšší. Klaucáns a jeho kroužky v útočném pásmu. Dokonce si vyžádal Kotouč zpátky. Sedláček, čtvrtá formace, usazená v útočném pásmu. Hora, Birtus má napřaženo. Hora si znovu vybírá nahození a před brankou plně volný Josef Holejšovský. Birtus, Michálek. Michálkova přihrávka a gól. Fantastický pobyt. Snad jenom škoda toho zápasu v semifinále se Švédy. V semifinále Česko využilo přesilovky 35 letých David Hůb. Nachází daleko ve druhé třetině, národní tým to tady musí vydržet. Svic. Ruac. Velmi šikovná akce. Češi s ponechanou výhodou, signalizovaný trest na lotyšské straně. Sedláčková přihrávka ještě Hůk a před brankou Holejšovský. Hora. Lotyšsko v plném počtu. A v ten moment Ondřej Ruml počkal si na Kotouč a víc vysouvá Dominika Řípu. Řípův průnik Faslavení a jeho přízemní střed. Vysouvá Šebestu, který si proklestil cestu mezi třemi soupeři a zkusili velmi nebezpečnou. Michálek. Sedláček zastavený, Holejšovský nevyhodil. Teď naopak velmi rychlá lotyšská kombinace. Poradil si ve spletité situaci, vydal se podpořit útok, jenže teď musí obracet na druhou stranu. Wobux a jeho rána zase do připraveného Marka Skleničky následně v tomhle turnaji se 3 brankami. Matyáš Michálek. A puk úplně volný, ale David Hugo nezasunul. Existovala vysoká šance, že Kotouč zastaví svým tělem, svýma nohama, to zvládl. Šebesta. Všechno v pořádku, Tomek, situace 3-2. Petr Tomek a jeho rána, kterou měla to být přihrávka, jenže se Lotyši vyhnali ven z útočného pásma. David Hůb posichroval skok na 3-1. Hráči na české střídačce už poskakují, protože teď už je to jasné navíc. Šimon Katolický, wow! Will the captain of Team Czechia please come forward to accept the third place award? Prosíme kapitána týmu Česka, aby prevzal trofej za 3. místo.